Ahoj, jmenuji se Eduard, jsem na pozici senior barkeeper for life v Univillain CTC. Dneska si uděláme ty punch, krátký punch, tradiční nápoj francouzských kolonií, kde kromě limety, který je tady výrazně méně než u brazilských nápojů, a nezapomeneme obkroužit, použijeme 1,5 cl cukrového syrupu. A v hlavní roli samozřejmě rum. V našem případě francouzský rum Trois Rivières z Martinique. Toho použijeme asi 5 cl. Tenhle ten typ zemědělského rumu odpovídá svojí ovocností, výrazností a lehkostí. Spíše pálence z cukrové třtiny. Ta chuť cukrové šťávy je typická pro celou řadu rumů Trois Rivières. Nápoj promícháme s vizelstykem neboli stylovým dřívkem lele, jak se říká, můžeme samozřejmě použít i barovou žíci. Nápoj promícháme jako první a až teprve potom přidáváme led. Ten led je tady spíše pro naředění, než po prochlazení toho nápoje. Nadlehčíme a náš typonč je skoro hotov. Pro detailisty tedy potom samozřejmě ozdobený limitou Eiffelovkou a bon santé.